Kateřina, Kačka, Káťa, Kačenka, Kajra. Holka, kterou baví život, smích, láska, barvy a tanec v dešti. Tetování, hraní, čarování. Trochu od všeho, trochu jinak, trochu od každého, ničeho málo ani mnoho. Můj nový host pod markýzou, Kajra Hrachovcová. Vydal jsem se na cestu za poznáním. Potkávám lidi, kteří mají co říct, co vyprávět, kteří mohou být inspirací. Zvu vás k sobě pod markýzu na kafe a kus řeči. Děkuju moc, že jsem se k tobě mohl pozvat. Důvod takovej, že já jsem se tě ptal, kde bychom mohli. Ty jsi říkala, fajn, někde tady v okolí toho, kde bydlíš. A já, když jsem nad tím tak přemýšlel, protože většinou je ten formát toho, že jsem někde venku a jsme u auta a jsme pod tou markýzou, protože se to taky jmenuje. A my jsme tady spolu něco zažili. Hodně si myslím, že pro nás, nebo primárně pro mě vnitřně silnýho, kdy tady se koukám na to lehátko, ležel jsem a dal jsem ti volnou ruku, což jsem nikdy v životě neudělal. V tom, co já ponesu na svém těle. Takže pak výsledek toho bylo, že když jsi mi napsala někde tady v okolí, jak jsem napsal, a šlo by to u tebe? Protože jsem si říkal, vlastně kde jinde. Já nechci žádné anonymní místo. Pokud mě k sobě pustíš, budu za to vděčný, protože i to, o čem si nejenom povídáme mimo kameru, ale budeme povídat i teď na kameru, bude fajn, když zůstane takzvaně mezi náma tady v tomhle prostoru. Takže ještě jednou moc děkuju. Jo, a já děkuji za oslovení a že se takhle znovu potkáváme a to, že jsme vlastně jako tady a vlastně se zeptal, jako říkal, co kdyby to bylo vlastně jako u tebe, tam, kde to já znám, tak tady jsem úplně jako přirozeně řekla ano, protože tady natáčení nedělám, nebo vždycky jsou média, třeba kdyby řekli, tady uděláme nějaké natáčení, tam, kde seš, nějaký tvůj prostor, tak tady mi to přijde tak v pořádku a přirozený a ta důvěra mezi náma je vlastně vzájemná. To je stejně to něco tak jako vzácného. Právě to, že jsi mi dovolil se tě vlastně jako dotknout, tak vlastně jako osobně, že máš něco na sobě vlastně trvalé a vím, že to je taková jako vazba na pořád, ale že jsme se sebe dotkli fakt jako v tom nejlepším, i když se vlastně během toho života teďko dál nevídáme, tak je tam má to hloubku. Takže tady vlastně takhle vítej a přitom vidíš tohle není jako prostředí, který by bylo nějak fotogenický. Měli jsme tady problém se světlama, protože to je strašná díra. Ale je to takový, jaký to je. Kači, já jsem přemýšlel nad tím, já nad tebou vlastně přemýšlím hodně. Když jsem tě poprvé pro sebe viděl, tak jsem tě viděl díky představení, které jsi hrála s mým bráchou. A strašně se smála. Okolo mě byl prostě někdo, kdo se jako smál, tak jako by poletoval jako balonek a smál se. A vybavuju si, jak moje maminka říká, že to je prdla. A pak vlastně dlouho nic a zaznamenal jsem tě s tím, že mám takový pocit, že sám jsem někam chtěl jít dál a najednou mě ten osud tě přivedl. Jo, abych tě zaznamenal, poznali jsme se, potkali. Myslím si, že jsme se tak jakoby o sebe jako otírali a podobně. A já jsem hodně přemýšlel, nejenom sám nad sebou, ale i nad tím, co bych rád věděl. A to je, že nebo společnost má potřebu vždycky někoho pojmenovat a dát to do šuplíku, ať ví. Ať ví, to je ten. To je ten je divnej, ta je hezká, ten je bohatý a podobně. A i kdyby to byla komoda sebevětší, tak já jsem nenašel ten šuplík, kam tě dám. Pro tu společnost. Já tu potřebu nemám. Jo.
A tak jsem si vlastně říkal, že by mě hrozně zajímalo, jestli by si se mnou šla takovou svojí vlastní genezí. Mm-hmm. A to je, že se pojďme třeba vrátit k tomu, když jsi byla malinká. Mm-hmm. Jako do tvýho dětství. Kde bylo, s kým bylo a jaký bylo. Je. Se tak hezky ptáš. To je vlastně moc vzácný, kdo vede rozhovor. To si uvědomuji vždycky, o to víc vlastně teď, protože rozhovor dost je sice jakože o tom hostovi, na něm je to kdyby promovaný, ale stejně a čím dál tím víc je o tom, kdo provází. Absolutně. To je... můžeš pak ukázat toho člověka pozvaného v úplně jako jiném světle. Tak teda k tomu mému dětství asi skvělej. Já jsem byla jako šťastný dítě, takový jako dítě štěstěny. Byla jsem i tak nazývaná. To je to, když mě maminka porodila, tak narodila jsem se vlastně v placentě. Na hlavičce jsem měla kus něčeho, asi té placenty. A vlastně pan doktor i máma mi pak jako říkala, že se říká, když se narodí takhle miminko, tak to znamená, jako, že je to dítě štěstěný, že bude mít štěstí. A vlastně já to mám v sobě tak přirozeně jako uchovaný, že jsem dítě štěstěný, že mám v sobě velmi vlastně jako takovou pozitivitu. A byla jsem jako dítě velmi, velmi vlastně jako přirozená, vůbec ničím nezatěžkaná. Mně je přirozený to, že viděla jsem svět vlastně jako velmi jako pozitivně, jako růžově, bez nějakých těžkostí nebo nějakých depresí nebo vidění někoho nějak jako špatně. Viděla jsem svět přes tu svoji barvu prostě. A na co si pamatuju úplně nejvíc z dětství a vlastně mě to velmi vystihuje, tak když se spolu bavíme, že milujeme přírodu a jak je příroda mocná a silná opravdu, tak já, jestli jsem někde trávila prázdniny a svoje dětství, tak to bylo na obyčejný dřevěný chatě s lesní parcelou, kde byly vzrostlý veliký duby, kde zanechávali furt strašný bordelistí, ale nádherný borovice mám obrovsky ráda. A když lilo a pršelo, byla vlastně i hodně jako bouřka a průtrž, tak to mě úplně fascinovalo a úplně to ve mně zbuzovalo jako v holčičce už vlastně vášeň. A tam vím, že táty, kterýho jsem se vždycky na všechno ptala, se říká, tati, já mám obrovskou chuť stýknout se vlastně do naha a můžu jít běhat mezi ty stromy a vlastně do toho deště a táta mi říkal, běž, a vlastně byl mnou jako holčičkou vlastně nadšenej. A já jsem si vlastně v tuhle chvíli připadala strašně jako obrovsky přirozeně a přišla jsem si jako, že mi patří vlastně jako svět, ten les, jako tam v tu chvíli, jak to bylo. Takže tohle jenom kousku mýho dětství, ale byla jsem vlastně moc hezky jako přirozená a určitě jako smála jsem se a od mladička jsem jako chtěla vystupovat asi nějak jako před lidma. Pak se mi to začalo nějak tříbit asi jakým způsobem, ale měla jsem v sobě nějakou komediálnost nebo líbil se mi i cirkus a líbilo se mi jako povídat a tak dál. A kde to místo bylo? To, kde jsi běhala nahatá v dešti? Kde to místo bylo? Kousek od Vltavy zrovna. Jestli takhle jsi to myslel, takhle konkretizovat. Kousek od Vltavy, takovej kousek lesa zavraný nad Vltavou, že nedaleko od Prahy, vlastně ideální místo vlastně na žití pro ty, co jsou vlastně vázaný třeba pracovně v Praze, ale můžou si popojet o kousíček dál. A opravdu stará chatička, kterou měl už tatínek mýho táty a vyloženě jako srub, kde se nedalo být přes zimu. Nebylo to k tomu vlastně zařízený. Všechno tam jako chátralo, veliká starost o to, rozpadlej plot, ale byla jsem tam vlastně šťastná. A nikdy jsme nejezdili do zahraničí. Já jsem fakt zahraničí zažila až, dá se říct, ve svým dospívajícím nebo dospělým nějakým věku, že po revoluci někdy až pak, že jsem sama odjela, ale jinak i v létě jsme se koupali vlastně jako děti ve Vltavě, takže lásky jsme si tam myli nebo ve studené vodě od pumpy a vlastně úplně jako extra obyčejný život. Co dělali nebo dělají rodiče?
Tak tátu už nemám a táta byl tiskař a miloval grafiku a všechno kolem umění, ale vlastně tisknul, tiskař, takže tam s ním mám jako i spojený to, že takovou vůni barev a grafiku a zase ze strany jeho tatínka, tak takový vlastně jako umělci, grafici, vůně vlastně nových knížek, které se tiskly, tak to. A máma byla všechno možný, protože z velké části, z té největší části s námi byla vlastně jako doma, jako s rodinou a věnovala se vlastně nám jako dětem. Takže jinak dělala všechno možný i od úklidu a práci na úřadech a braní si práci vlastně jako doma. Vím, že pamatuju si uklízet opravdu, že jsem z ní jako chodila. Všechno, za co mohla být nějaká obživa. Ale jinak v tom začátku vlastně její mladosti, tak dělala ve výzkumném ústavu na Praze 6 a věnovala se vlastně kytičkám, květinám, výzkumný ústav, no, tak skrz rostliny. Takže to a pak dlouhou dobu, už pak v tom starším věku, tak začala dělat úplně něco jiného. Tohle to taky jako příroda, nějaká tvořivost, vlastně napojení se na tu matku zemu, když bych to tak řekla. A potom, protože hledala vlastně práci, tak začala pracovat na úřadě a vlastně jí to hodilo do něčeho, co se musela strašně moc naučit a to je vlastně jako ekonomika a být vlastně v kanceláři. A to je vlastně i svým způsobem, nebo může být ubíjející. Přesto, čím je člověk i starší, dost možná pak potřebuje být i třeba mezi lidmi, někdo i v přírodě, ale někdo i, aby mu bylo jako dobře, aby nebyl sám nebo osamocený, takže začala se učit ještě úplně jiné věci. Takže vyloženě z toho uměleckého světa, protože se známe i jako z hereckého prostředí, jako my dva, tak tohleto nikdo z naší rodiny nedělal. Jsi rozen Pražák? No ano, narodila jsem se v Praze. A rodiče jsou Pražáci? Jsou vlastně. Táta se narodil v bytě, narodil se doma přímo, tak vlastně na Žižkov a máma je Praha 6. Máš sourozence? Mám starší ségru o 2 roky a ta má děti 2, opravdu moc šikovný holky, Johanku, Valentínu, že řeknu, všechny z rodiny. A ty dělají vlastně takovou, mladší Valentína tak studuje ČVUT a Johanka tak ta inklinuje k tomu být i někde hodně daleko jako za Prahou a nejradši by měla i nějakou jako kozičku a kravičku a má i kalcovský jako stav, takže jde do toho výtvarného, jako má šikovný vlastně jako ruce, takže dělat nějaké umění jako v tomhletom směru. To je jenom tak krátce vlastně jako k ním, takže zase ne žádná třeba jako kdyby herečka, ale cítí už tu svobodu v tom tvořit něco vlastně rukama, něco vytvořit, být sám za sebe, nebýt si závislej. Mm-hmm. Já jsem měl babičku s dědou z maminky strany a děda mě byl jako vzorem chlapa. Mm-hmm. A on mě naučil, já nevím, na kole nebo plavat, skákat šipku, věnoval se mi. Aspoň takto já v hlavě mám ten obraz. A co se týče táty, tak když já jsem potom byl v pubertě, tak jsem se snažil k tomu tátovi nějak přiblížit. Tak jsem se snažil dělat třeba to, co on, že hodně sportoval, tak jsem říkal, tak já budu taky, aspoň budeme nějak společně. Třeba to bude nějaká naše společná cesta. Mm-hmm. No. A hledal jsem, co je mi vlastně inspirací. A byl to ten děda. A když s tebou teďka mluvím, tak vlastně v tom, co ty říkáš, hledám tu inspiraci k tomu, co jsi. A jestli to byl třeba ten táta, který ti řekl, jo, běž do deště nahá. Jo, tohle. To musím říct, že až tak úplně ne. Táta ve mně viděl velmi jako radost a uvolnění. Vlastně dávala jsem jemu ze sebe takovou jako vnitřní jako svobodu, že se raduju, že se nestydím, že
že jsem pro něho jako jeho holčička. To je vlastně jako ono. Já jsem asi úplně od malinka, miminka, tak jsem byla prostě, ale tak děti mají být, nebo většinou jsou, nebo když to je jako zdraví, dobrý, tak jsou vlastně velmi, velmi jako sami sebou. Já bych řekla, že vyloženě jako inspiraci v dětství, to je otázka, která přichází až jako teď, nemám ji ani promyšlenou, ani jsem na ní nikdy neodpovídala, tak já jsem jako inspiraci nikoho vyloženě jako neměla. Já jsem si žila tak jako bez přemýšlení, strašně nějak jako přirozeně. Víš co, my kluci to máme třeba takový jednodušší, že jsme kdy tupí opice, takže máme aspoň plakát a já jsem měl v dětském pokoji plakát třeba nějakého akčního hrdinu. Že? A měl jsem teda, že bych to byl jako taky v určitém období vzor a nedávno jsem to zmínil, měl jsem tam třeba Sylvestra Stalloneho, když natočil Rockyho v té pozici a tak mi kolega řekl, se nepovedlo, viď? A já řekl, no vlastně jako co se týče fyzična ne, ale jako té práci, kterou on dělal, Sylvester Stallone, se věnuju taky, takže svým způsobem ano. Jo. A byl to ten vzor. Pak samozřejmě to může být ještě něco. Hele, v čem jsem se lišila od ostatních svých vrstevnic i od mojí jako ségry, když jsme měli vlastně svůj pokojíček, bydleli jsme v Praze jako v Dejvicích, tak ségra tam měla jako hudební skupiny nějaký, když nebudu jmenovat, ale vlastně to, co bylo kdyby jako moderní a samozřejmě tím, že je generace nějaká. A já jsem měla před sebou, měla jsem tam 2 plakáty, po kterých jsem vlastně jako velmi toužila. A na jednom z nich byl Laura Hardy a ten druhej byl, a vlastně se mi moc líbil, tak byl Charlie Chaplin. To jsem i nějakou placku jsem nosila vlastně jako na džísce, jako, tak to bylo ono. A potom ještě kdo se mi jako líbil, když jsem si jako začala říkat, co se mi jako líbí za muže, jako za kluka, tak jsem si už jako kdyby jako stylově, tak jsem se dívala jako po Elvisovi, Elvis jako Presley, jako ta hudba a jinak absolutně, a to je doteďka, to bylo už pak vlastně ne úplně v tom dětském věku, ale když jsem začala vnímat muže jako muže, prostě jako nějakým charizmatem, tak jeden jedinej doteď, tak je Belmondo. Tak to je vlastně jako muž, který pro mě, s tím jenom jak jsem mohla nahlídnout, přečíst si vlastně jako o něm knihu nebo knihy, tak to splňuje úplně všechno. Jako tím, jak vypadal, jak se prezentoval, jak hrál vlastně, jaký měl asi teda smysl jako pro humor, s mi přišel úplně kouzelnej vlastně ve všem. Obrovský mě bavil. Tak to je to, co mě provázelo. Je zajímavé, že neříkám žádnou ženu teď. Říkám samý kluky. No. Jsme na základní škole, kterou si chodila v Dejvicích. Ne, v Říčanech u Prahy. V Říčanech u Prahy? No. Proč v Říčanech? Proč v Říčanech? No, tam jsme se odstěhovali taky, když se hledali bydlení v Dejvicích, vlastně, kde jsme byli, tak tam byla babička s dědou a naši, protože byli rodina, tak taky hledali nějaký rodinný bydlení, vlastně nějaký jako zázemí. Takže nějaká byla vlastně pak hypotéka a vlastně naši vymysleli, že se stavěla nějaká jako osada ubytování bytovek v Říčanech u Prahy, takže tam jsem pak začala chodit i základní školu a dramaťák a tam prostě tam byla moje základka, tak tam jsem chodila. Prostě odstěhovali jsme se tam žít, bydlet. Takže tam začal ten dramaťák. Já si doteďka pamatuju, že já jsem jako kluk z Plzně, tak jsem chodil na Bory, a teď nevím, tam byly 2 základní školy. Jedna byla jako šedivka, druhá byla růžovka, podle toho, jak byly jako na střenu. Takže jsem chodil do jedné z nich jako do dramatického kroužku. Kdyby si se mě zeptala proč a jak jsem ho našel,
Neumím na to odpovědět. Prostě to nevím, nepamatuju si to. Pravděpodobně je vevnitř něco, co mě táhlo k tomu se takhle jakoby prezentovat nebo to hledat. Jo. Takže to, že jsi tam začala, se tě nebudu vyptávat, protože by to třeba dopadlo úplně stejně, ale pojďme teda dál, ať přijdu na to, kdy to začalo s tím divadlem opravdu. U mě to byl možná začátek toho dramaťáku. Tam já jsem zrovna, mě to nikdo nenabídnul, jakože tady je dramatický kroužek, nechceš jako v tomhletom realizovat nějakým způsobem. Já jsem poslouchala hodně holčičky vlastně jako kolem sebe a jedna ze sousedek, cca ve stejném věku nebo něco mladší, tak mi vyprávěla o tom, že chodí do dramaťáku. A já jsem to jenom tak jako potichu vlastně vnímala a řekla jsem si, ježišmarja, to chci taky. A tam jsem řekla mojí mámě, říkám, hele, tadyhle Lucka, ta chodí do dramaťáku a oni jako si tam takhle hrajou a to by se mi líbilo. Takže přes tohle, že mě něco jako přitáhlo a chtěla jsem poznat, tak jsem šla do dramaťáku, že jsem si chtěla vlastně hrát, že jsem chtěla hrát. A potom mně se opravdu líbilo, jako prostředí to aspoň, jak jsme navštívili cirkusu. Samozřejmě já tam neviděla to, že pak samozřejmě bojujeme cirkusy a zvířata a vlastně, aby se měli dobře a aby na ně byli všichni hodní a tak. Ale mně se líbila jako ta vůně, jako ten sprádek, jako toho, že opravdu je nějaký jako zákulisí a potom jsou ty světla a najednou na provaze prostě je nějaká jako umělkyně a pak vlastně se jí jako tleská, nebo je klaun, je hrozně trapný, ale vlastně jde si to podle svýho a má nějakou masku. Tak já jsem se viděla v tom, že jsem v té manéži. Mně se strašně líbila jako manéž a ten písek, nebo co tam je vlastně jako nasypaný, ten kruh, ten okruh, že a zamíření jako těch reflektorů a těch světel. Tak tohle byla ještě jedna z dalších věcí. A potom to, že když už jsem v tom dramaťáku byla, tak samozřejmě byla občas zapnutá televize, občas opravdu, my jsme ji dlouhou dobu ani neměli. A vím, že na něco jsem se dívala a nějak jsem se jako zamyslela, zakoukala a šla jsem za mámou do kuchyně a říkám, mami, šlo by nebo jde jako to herectví, to hraní, víš, jako tady, jak tady vidím teď nějaký seriál, tam někdy něco hrál, říkám, jde to mít jako zaměstnání, jako práci? A říkám, no to víš, jo, tak to jsou jako herci, to jsem byla na základce. No a já jsem říkala, tak já chci být herečka. Takže jenom takhle to vlastně u mě vlastně vzniklo, no. Takže jsi šla dál? Šla jsi zatím? No já teď si říkám, co to je jako jít zatím. Měla jsem moc fajn takovou jako učitelku, šikovnou, Noemi Zárubová vlastně se jako jmenovala. Tam mě připravovala pak i na konzervatoř. Prostě mě bavilo to, co dělám. Já jsem nikdy neměla jako takovej ten motor, já jsem se nikdy nesnažila. Mě šly věci se velmi jako přirozeně. Jak když jsem věděla a i tam teda jako se schválila ta maminka, že to moje taky říkali, tak jo, tak na tu konzervatoř, že to zkusí, že jako chce být vlastně tou herečkou, zkusit tu školu. Tak já jsem třeba u sebe věděla úplně jasně, čistě, a nemyslím si o sobě nic, že bych byla něco namyšlená, nebo strašně přirozeně jsem cítila, že se na tu školu prostě dostanu, i když za sebou nikoho nemám, že jsem vlastně úplně neznámý jméno, ale já jsem věděla, že jsem něčem tak jako šikovná a tak jako jiná, výjimečná v tom, že jsme každej výjimečný, ale vlastně tak cítila jsem tak přirozeně, že jako není jiná cesta, než to, že se tam jako dostanu a vlastně dostala jsem se. Jako. Takže to byla jenom cesta, dějou se mi věci velmi, velmi přirozeně. A zpětně vím, že to je tím, že nevytvářím vlastně nějaký jako tlak, nejsem urputná, jsem ve věcech jako opravdu vlastně jako přirozená. No, nejsem snaživá holčička, jako, to si myslím, že je taková jako, jak kdyby jako dobrá rada nebo inspirace pro kohokoliv. Já ve svém okolí, pak už teď ve svém věku, i zrovna v profesi herecký, jsem kolem sebe cítila velmi tlaky. To je to, i když na tebe někdo třeba jako žárlí a tlačí a něčím ho trošku i sereš, jako toto může být.
A vždycky v tom byl z té druhé strany nějaký tlak, že se někomu nedaří tak, jak by si taky představoval, že něco nedostává stejně jako ty. A pak ti někdo začne i jako házet klacek pod nohy nebo závidí ti. A proč ty to tak máš? Z tohohle jsem strašně chtěla pryč. Teď jsem přeskočila jako hodně velký oblouk. Já se k tomu jenom vrátím, přejdu k tomu, ten most zase zpátky, protože mě to připomnělo, já když jsem přešel do Prahy z Českých Budějovic, tak jsem točil jeden seriál, v kterém byla Marika Procházková. A věnovali jsme si vzájemný čas tím, že jsme si povídali. Nevím, prostě jsme se našli a povídali jsme si a stala se mi takovou jako tetou. A po mnoha letech se mi třeba ozvala, namluvila mi zprávu, kterou mě pak poslala a vlastně mi jako se připomněla s tím, že je tetou mojí a že je jakoby vděčná za to, co dělám a že to sleduje a že mě má ráda. Bylo to moc hezký. A ona mi vlastně řekla, hele, nesnaž se, nech to plynout. A já jsem říkal, jak tohle mám udělat? Přeci bych měl k tomu nějak přispět. A když tě tak poslouchám, ono možná vnitřně to, že jsi přesvědčená o tom, já to budu dělat, tak k tobě pak ty příležitosti z toho plynoucí přicházejí. Je to tak? Ano. Ta přirozenost, protože mnozí z nás, a taky se musím přiznat, mi to přijde trapný, protože si pamatuju, když jsem tohle poslouchal jako malý kluk, tak mě to opravdu přišlo v tu chvíli, že už proti mně jsou dinosauři a takovýhle. Takže s ohledem na něco odžitého měla pravdu. A to, co nás obklopuje v tom herectví, je leckdy hrozná urputnost. A neskutečná touha potom, já nevím, jestli po slávě, nebo zadostiučinění nějakého, nebo něčeho velmi osobního, nějaké bolesti, něčeho vyřešení. A málo kdy přání toho, ať se ti daří, upřímně. Jo. Takže jestli ty si už měla, jako ta malá holka, jako ta malá kačka, prostě si řekla, hele, jo, já jdu do toho a uvidíme. Jo. Bylo to takhle? Bylo. Já jsem šla z čirý jako radosti. Já jsem tam nešla utápět nějaký, jako řešit nějaký jako svůj problém, jít tam jako psychoterapii. Ono pak všechno je terapie, na všem se jako učíme. Ale já z toho, co jsem poznala, co se mě dotklo jako hluboce, tak jsem poznala vlastně, že herci nebo herečky, s kým jsem se potkala, tak že nejsou vlastně úplně jako zdraví. A že hodně herců, přece který mají léčit na jevišti někoho druhýho, tak často jsou nezdraví, jsou nemocní, jako sami se sebou. A v podstatě manifestujou tou figurou. A jinak, jak říkáš, když člověk jako touží jako po herectví, tak jo, je tam a ta urputnost někdy jako je, nebo taky zase jenom, jak jsem to asi poznala. Všichni chceme zazářit, všichni. Jako, to je přece přirozený. Proč někomu dávat nějaký stavidlo jako vůbec? Ale často v tom je to, že se ten herec, herečka cítili ve svém věku, v nějakém už věku, neuznaný, že jim nebylo dostatečně vlastně jako dopřáno, že nejsou dostatečně vlastně jako známí. A sakra, ta nějaká herečka mi říká, nebo herečka, zpěvačka, jako je 40, já potřebuju se nějak... A když je někdo vidět nějak víc a jde ti to nějak jako přirozeně, bez nějaký té snahy, tak je na tebe někdo i jako nasranej. Já to i takhle říkám, protože tak jsem to vlastně jako kdyby jako poznala. A začne to vlastně jako narážet. Já mám hlubokou vlastně jako zkušenost, kterou potřebuju nebo přeju si jí přejít v to, aby cítila, že herci a herectví je radost a že to je hezká, že to může být hezká skupina, jako hezká parta. Protože jinak v tom cítím, že je to hrozně vyčerpávající. V tom, že jsem s někým jako jela autem a že
Že je to, že to je řešení i toho, jak se byla ty na jeviště, že jsi byla vidět víc a víc si na sebe poutala pozornost a všechno. Ty vole, jako co to je. Pak jak se kdo sdílí jako na Instagram a ty jsi tam něco dala jsi to tam málo a mě jsi tam dala málo a masakr, i není to zdraví, jako odchází pak ta jako radost a ještě i co nejsem já, v čem typicky herec, že bych potřebovala totálně probírat tu figuru. Líbí se mi, mně se hrozně líbí, když je dobře splněná funkce režiséra, který posouvá a já řeknu, nebo i kolegy herečky bych řeknu, aha, ježiš, děkuju. Já v tom úplně tak nepřemýšlím, děkuju, dáváš mi tam jako nějaký rámec, nějaký analytický myšlení, má to logiku nějakou. Ale někdo, kdo tě mučí i schválně, co jsem taky poznala, někdo i z herců, který si sám sebou neví rady, a v podstatě se zaměří na tebe a chce probírat tebe, možná z pozice staršího, takovýho jako manipuluje tě do něčeho, protože sám neví, tak odpoutává pozornost někomu jako druhýmu a totálně tě drtí. Vlastně tě jako znejišťuje ty sám sobě. Prostě herci nejsou moc zdraví. Tím bych to ukončila. No, my to ještě úplně neukončíme, protože my jsme, ještě nevím, co vlastně... My jsme na té konzervatoři. Já se furt jako, já ti takhle vracím. Jsme na té konzervatoři, ty studuješ tu konzervatoř a při té příležitosti už seš někde v Praze v divadle, nebo po konzervatoři už si byla v divadle. Já vím, že si tu genezi můžeme přečíst, ale proč bychom o ní nemohli mluvit? Tak jak jsem to měla, svoji postupku. Jo. Já jsem vlastně hned na konzervatoři, tak jsem dostala nabídku do 3 divadel. Bylo to na Kladno, bylo to do divadla na Starém Městě, bývalé divadlo Jiřího Volkra, což bylo v té době i vlastně divadlo, které se věnovalo dětské produkci nebo dětské dramaturgii, jako pořadům nebo představením. A potom jsem dostala nabídku do plzeňského divadla Josefa Kajetána v Plzni teda. A to bylo vlastně strašně moc hezký. Přijeli se vlastně podívat z divadla z té Plzně, že to je vlastně divadlo, na který jsem kývla, že nastoupím. No a to byla vlastně moc hezká a dobrá jako štace, protože já vlastně už po čtvrťáku, i když konzervatoř má 6 let, tak jsem nastoupila do plzeňského divadla a tam jsem cca nějakých asi 5 let nějak zůstala. Takže a do toho už jsem i natáčela. Natáčela jsem ten tolik známý vlastně seriál jako Kultovní život na zámku, ale i další věci. Tohle je stejně vždycky takový nejvíc známý tyhle ty seriály. Takže to vlastně bylo plzeňské divadlo a tam jsem nabyla vlastně hezké zkušenosti. Byl to vlastně výborný start, dobrý jako zázemí. A vedle toho už jsem i hrála nějaký zájezdový představení a jezdila jako po té republice. Takže tak, abych to teď nerozměňovala. Vidíš, máme další propojení, já jako Plzeňák. No, takže jsi tam chodila do toho našeho bývalého kina hrát, protože to bylo kino. Jo, teď už teda Plzeň má novou scénu. No. A takže jsme 5 let spolu sdíleli vlastně město. A ty jsi si k tobě něco přišlo, protože teď si myslím, že bych měl vážit těch slov toho vybudovat si, anebo nechat to plynout, přijít, nechat to k sobě přijít a buď to přijde, nebo to nepřijde a já to přijmu, nebo to nepřijmu. Jo. A protože se zase můžeme dostat k tomu, co my bychom jako herci leckdy chtěli, nebo jaký kolegy okolo sebe máme. A vlastně jak hrozně důležitý pro někoho je ne hrát, ale být vidět. Jo. Ne tvořit, ale být vidět zase. Jo. No. Takže ty, když si tohle vybudovala a už jsme u toho, že už tě známe, máme tam ten seriál a podobně, tak tam ale taky přicházeli chlapi. Partneři. Pustíš mě tam? Jo, že se klidně. To je i zvláštní. Na mě už na konzervatoři kluci, který mě jako balili, tak to se mnou nebylo jen tak jednoduchý.
Teď jenom přemýšlím, jestli mám jmenovat, ale nebudu, není to potřeba. Ale jinak starší jeden spolužák z konzervatoře mě posléze, když už jsme si žili svý herecký nějaký životy, tak on říkal, ty já jsem tě strašně balil, jsem tě hrozně jako chtěl, ale ty jsi byla tak nedostupná, jsem vůbec nevěděl, co jsme si říkali i s klukám vlastně jak na tebe. A já si to velmi uvědomuji, protože já i na té konzervatoři tak jsem se jako nedala jako jen tak. Já jsem potřebovala jako vzájemnost, jsem potřebovala jako lásku. Já jsem jako vždycky hledala jako lásku, jako, a nebylo to v takový a to patří k nějakému věku, životu, ale studentskému životu, jak když to tak řeknu, že mezi sebou prostě kalí se a někde se je a teď mezi sebou se to jako spáří a teď to je vlastně nějak to začne jako chodit nebo se spolu lidi vyspějí. No a tam se to vlastně nikomu nějak jako nepodařilo, že to je ono. Ale je jasný, že jsem kluky měla a kluci se mi moc jako líbějí, kluci se mi prostě líbějí, jsem živočich, jako prostě. Jo, to chápu, ale mně teďka vlastně jde o to, že máme v životě, ať to může být táta, o kterém jsme společně mluvili, bylo tam to, ano, běž, jdi, přeju ti to a budu se koukat. To je třeba věc, že já, když jezdím se svojí dcerou na koně, tak já tam zároveň chodím běhat, ale po vočku se jako koukám, co ona dělá. A ani ne tak kontrola, jako spíš to, jak je mi hrozně dobře se jenom koukat. Jenom se jako těším tím, že to, kde spolu jsme, je nám obou dobře. Jo. A že tam chce se mnou být, že tu cestu, kterou jsem jí ukázal, se vzala třeba za svou. A je mi jedno, jestli ji bude dělat rok, 2, 3 nebo měsíc. Prostě v tu chvíli je to naše společná chvíle. Pak samozřejmě přicházejí nějaké jako holky od základní školy. Já si doteďka pamatuju jednu holku, kterou já jsem byl úplně roztřesený a chodil jsem s ní po té Plzni, po jižním předměstí za ruku a hlavou mě hodiny a hodiny vířilo, co mám dělat, co můžu ještě udělat. Jako, je to krásný, mám úplně spocenou ruku v křeči, ale nepustím se. Jo. Ale mimochodem, ještě než jsme začali natáčet, jak jsme se o tomhle vlastně bavili, že se do toho znova vracím. Do tohohle stavu, kdy jsem úplně jako okouzlený tím, že můžu někoho takhle držet za ruku a že tam funguje to, můžu se ještě třeba víc dotknout, nenaruším tím něco. Můžeš je to jakoby, jo. Je to jako tak hezký. bych o tom nemluvila. Jo, no. Mluvíme o moc hezkých věcech. Ale přirozeně. tak to jsou třeba věci, na které se tě chci zeptat. Takzvaný jako osudový chlapy, který tě někam nebo s kterýma se někam jako vyrazila, který tě hodili někam, kde si říká, ježiši, ty, to jsem ani nečekala, že tady budu. Určitě každý, aniž bych jmenovala, jako, každý, koho jsem jako potkala, kdo se mě dotknul, koho jsem pustila vlastně jako velmi blíž, i kdyby z nedávný nějaký doby, protože z takový tý třeba, co není vlastně veřejná, protože já žiju nějaký život a soukromý a i když vlastně sdílím hodně přes sociální síť, tak vlastně jsem nikdy nedávala soukromí. Jediný, kdo se vedle mě vlastně jako velmi pravidelně objevoval, tak byl můj pejsek. Jako, to je velká část mého života. To je něco, co mě vlastně velmi ovlivnilo. Ale vedle toho jako přicházel vlastně jako někdo, poznávala jsem. Přesto velmi vědomě jsem si někoho jako k sobě vlastně pustila. Ale tohle byly i takové návaznosti, nelze říct jako vztahy, ale návaznosti nějaký, jako že jsem s někým byla, který mě pochopitelně ovlivňovaly, protože i to, kde něco nebylo úplně v souladu, tak mě velmi posouvalo. Obrovsky mě vlastně posunulo, mělo to tak jako bejt, je moje vlastně manželství. Aniž bych jmenovala, to taky jako není potřeba, ale vlastně je to mnoholetý vlastně manželství. To je
mělo to být vlastně i tak jako dlouhý a tak jako zásadní v tom, abych se už do takové situace nikdy nedostala. Někdy něco v našich životech trvá tak moc dlouho, aby to bylo takové velký zářez, že když se a jakože dostaneme do té situace vlastně jako znovu do podobný, i když jsme už vlastně starší a s nějakou zkušeností, aby jsme vlastně věděli ve svých životech, že na něco řekneme někde ano a na něco opravdu vlastně ne. Bez přemýšlení, vlastně opravdu jako intuitivně přirozeně, protože máme v sobě nějakou záklopku na něco. Takže já jsem, takže i pro mě třeba manželství je strašně moc zásadní. O tom bych mohla povídat vlastně hodně moc, jak kdyby až jako v samostatném díle, co si nenechat vlastně líbit, co si ohlídat na začátku jako vztahu, v čem být vlastně moudrá a chytrá, jak se něčemu nezaprodat, někomu se nezaprodat. My si někdy často ani neuvědomujeme, že na něco řekneme vlastně jako ano a najednou jaká se s tím vlastně sune lavina. Že chceš někomu dělat radost, ale zároveň ubližuješ vlastně jako sobě. Jak moc důležitý je být milovat. I si řeknu, já ještě tak miluji, bez tebe nemůžu bejt, ale zároveň si udržet v sobě jistou nezávislost. Jako být závislá jenom na sobě, umět poslouchat vlastně jako sebe, ale být nezávislá vlastně ve všem. Být takovou, když to řeknu, takovou jako mantrou indiánskou, být vakan, tanka, vlastně sám sobě, sama v sobě. To znamená mít sám v sobě spřízněnou duši sám se sebou a pak je ta nadstavba toho, když poznáš tu spřízněnou duši ještě v někým vlastně jako si jako druhým, ale být si celistvej. No a kluk, každý, já jsem neměla moc jako vztahů, což je i úplně v pořádku. To neznamená, že nebyla jsem promiskuitní. Takže pro každého z nás máme každý nějaký jako oheň, kdy někdo potřebuje zářezy. Hodně, ať jsme kluk nebo holka, jako i holka. Neznamená to, že je to děvka nebo něco. Prostě potřebuje víc zkoušet přes to tělo, zkušenost, doteky. A pak je i jako někdo, kdo nepřistupuje k tomu tak nějak vědoměji. Takže já jsem přistupovala i k sobě a k sexualitě jako vědoměji a vlastně se mi to velmi vrací. Jsem taková, když bych to řekla, jako neopotřebovaná a to je vlastně hrozně fajn do budoucna. A možná se mi teď koptej i dál, protože... Jo. No. Když jsme u toho manželství, protože to shodou okolností taky spolu sdílíme, já z toho manželství teď aktuálně jako odcházím, ale neodcházím s tou hořkostí asi, která byla cítit z toho, co si vyprávěla, ale jestli to, co následovalo, co jsi si uvědomila, co jsi ochotná teďka pouštět dál do světa, co jsi ochotná předávat třeba jako to se mi stalo, ať se vám to nestane, se mělo ti stát proto, aby si to uvědomila? Bereš to jako tak, že to, co ke mně přišlo a to, co mě jednu dobu možná, dovol mě tu interpretaci, anebo mě, když tak upřesni, dost potrápilo nebo někam srazilo, jsem si teď uvědomila, mělo se to tak stát, abych já byla o to silnější. A nebo jsou to takzvané naivní jako keci neznalého člověka. Důležitý je, když to budu předávat já jako žena, nějaký jako druh, prostě svůj druh, tak neodevzdávejte vlastně svoji sílu tomu druhému. Důležitý je v tom základu umět se sama o sebe postarat. Alespoň věcem rozumět, mít je vědomí. To jsou pro mě a pro mě to byly technické věci. Ano, buď víc příkladná. Teď dovolme si to, že buďme jakoby víc příkladní, protože teď si myslím, že jsme u tématu, v kterém by bylo fajn opustit obecnost a být jako víc konkrétní. Jo, to já neumím, to za to jsem vždycky tak ráda, že si mě v tom tak jako podržíš, jako to, co jako je.
Já určitě i pro takovou sílu toho muže, který v tom vlastně jako potřeboval velmi, tak chtěl mít vlastně jako moc nade mnou, vlastně jako nad vším. V podstatě jako kdyby vlastně ženě nabídne, jako ne, o to se postarám, ne, vůbec tady do toho nevidí, ne, tohle ty věci si udělám jako sám. Je to i v tom, že nemáš vůbec přehled vlastně pak ani jako o svých financích, jako o tom, jak se co platí a kolik co stojí. A schodem vlastně i nějakého jako domu a tak musím otevřít. Teď no tady. Jasně. Počkáme si. Jo. Ale neboj, já to udržím. Ano, jo. Proč jsme to teďka přerušili, je důležitý taky říct, viď? Klidně to vypust, protože se na něj tamhle koukáme. No. Přišel tady Boboušek, můj muž, láska, partner, přítel, můj kačíro. Výborně. Čímž pádem si můžeme dovolit se k té lásce, která může být i jako nezdravá, vrátit v tom, že my jsme to přerušili ve chvíli, kdy žena není, kdy si sama říkala o sobě, já jsem asi ani nevěděla, co stojí, anebo co mám dělat. A kde je moje místo? Že člověk, že ta žena najednou, i když ti to tak nepřijde vlastně, je jako, že o tebe postaráno. Ten člověk ti řekne, o tebe postaráno, to je jako moje ta věc. Ale teď jde o to, co život vlastně jako ukáže, protože i tohle by mohlo být v pořádku a je fajn, když ta žena z něčeho odejde, nebo se rozdělejí ty cesty, muž, žena. A je to pak na tom naučit se být vlastně soběstačná. Ale teď jde o to, jak se zachová ten muž, který taky odchází na tu druhou stranu. A jestli všechno to, co i on říkal, jak se jako o tebe postarám, nebo všechno a srovnáme se a vyrovnáme, jestli to byla pravda. A to jde o to, aby muž, jestli je opravdu muž, zůstal tím chlapem mužem a v podstatě to, jakým způsobem se prezentoval, tak nebyly vlastně doslova jenom lži. Že to je to, že by někomu až ublížil tím, že mě to nechá vlastně toho člověka jako nechá ho bejt. V podstatě věci, které by byly jako slibem, i kdyby cokoliv, jakkoliv dopadlo, tak vlastně rozdělíme se, podělíme se, bude o tebe postaráno, všechno, půjdeme každý svou vlastní cestou. Takže tohle je to, že ten vztah musí být tak prověřený, což někdy ne úplně v začátku, jako nebo i v dlouhém začátku vlastně jde, ale jenom tady, když bych ti řekla i tobě jako muži, jako klukovi, který má taky nějak svou rodinu, tak dotahujte dokonce to, jakým způsobem se před ženou prezentujete, jako ve své síle, v tom, jako že jste jako muž a že se o všechno postarám a já ti nabízím a jsem opravdu jako frajer a já se o všechno postarám a nemusíš se vlastně bát, protože pak se může stát, že je vlastně jako konec, nějaký konec a všechno to, co vám ten druhej vlastně jako slíbil a sliboval, tak to tak vlastně není. A je to pak teda pro tu dotyčnou stranu, nebo už tu pro ženskou stranu, je to pak obrovská zkušenost taková, že člověk si řekne, ty vole, jsem to všechno dokázala sama, já jsem se jako nezbořila a já vlastně jsem obrovsky šikovná. Ale umět si i uhájit a vlastně umět si uhájit sebe v tom, že to opravdu dám, ale taky nenechat toho druhýho být, že nad vším mávnu rukou. Být i moudrá a chytrá v tom, že dotáhnu věci do konce, že budu chtít, aby byly věci vlastně vyrovnaný, aby byly srovnaný a aby byly spravedlivý. A v tom vlastně dospělíme. To je to, že nenechat si vlastně nějaké věci vlastně líbit. Ovšem, co je podstatný absolutně, být opravdu v pravdě. Být vlastně nelhat, nechtít věci z vypočítavosti, nebýt tím zlatokopem nebo zlatokopkou. Já tomu rozumím, promiň. Jenom tě na chvilku zastavím, protože jsme si řekli, budeme z té obecné stránky více tomu konkrétnu. Jo. A protože velmi obecně mluvíš vlastně o sobě, můžeš mluvit i konkrétněji. Můžu, ale tak co by tě asi zajímalo, tak to ti pak řeknu, jestli můžu. Pokud se bavíme o tom, že by měl někdo dodržovat něco, tak o čem se tady vlastně bavíme? Co se stalo?
Je to pak vlastně zázemí, jsou to věci kolem provozu a vlastně kolem majetku, kolem domova. Aby člověk vlastně to, co budoval a vybudoval společně s někým, tak aby měli vlastně jako kde žít. A to je to, co se ti stalo? Kdy jsi ztratila tu svobodu toho, aha, tak já jsem tady něco budovala a vlastně nic není moje? Doslova vlastně tak to bylo. Je to takový, že na tyhle věci jsem vlastně vůbec nedbala. Tím vlastně jako apeluju na to, že mít věci v pořádku, vlastně provozní, a co se týká vlastně jako zázemí, tak mít dospělé do nich vlastně vidět a vědět a mít tak vyrovnaný a dospělý vztah s někým druhým, že je strašně skvělý, je strašně obrovsky v pořádku. Všechny věci vlastně dohromady, sdílet dohromady. Rozumím. Dělit se. Ať jsme v něčem víc. Muž, žena, nejsou žádný jako funkce, že víc jsem v tomhletom já muž. Je krásný jako dělit se. Je to, dejme tomu to, že baví tě třeba, nevím, uklízet nebo dělat víc věcí jako v kuchyni, nebo tak to tě nesnižuje v tom, že bys byl víc jako mý muž, jako když bych to tak jako řekla. Je to jenom podělit. A já jsem strašně ráda holka, obrovsky, tak obrovsky potřebuju jako sílu muže a vlastně a zázemí a obejmutí a zároveň i tu analytičnost a přemýšlení. Ale to neznamená, že já teď přestanu jako přemýšlet, přestanu být v něčem pracovitá. Já jsem pracovitá vlastně jako kdyby jako velmi, jsem tu mám. A některé věci třeba už mám nějakou zkušenost, že můžu, dejme tomu té mužské straně, víc poradit, tak to udělám. A není to proto, že by to měla být zásadně, zaříct si to sám, jsi chlap nebo něco. Chápu. Líbí se mi to, když se to prolíná. Je to báječné. Šlo ruku v ruce s touhletou zkušeností i opouštění toho divadla a herectví? Odcházení, takzvaný jako havlovsky odcházení. Určitě moje síla byla a je v tom, že jsem se osamostatnila, že jsem přestala být vlastně závislá jenom na divadle. Rozhodně, že jsem nebyla závislá na někom, kdo si ke mně něco jako dovoluje. Že jsem samostatná vlastně jako jednotka. Ale u mě zrovna odcházení jako z divadlo, odejítí z něčeho, co ale ještě o to víc, byl můj projekt, můj spoluprojekt. Já byla spoluautorkou jednoho nějakého projektu z toho zásadního, z kterého jsem vlastně odešla a který vydělával. A to byl který projekt? To byla ta veterina? Ne, já už teď mluvím o divadle. O divadle. Aha, to jsem už překlenula si ještě někam jinam. To jsem mi tam jakoby přeskočila. Přeskočila teď už dál. Ty se ptáš na to, když jsem byla vlastně v manželství. Ano. Jestli to, o čem tady spolu mluvíme, a ten zážitek z toho plynoucí a ta zkušenost byla, že já už jsem tam vlastně byla ochotná dělat něco jinýho, bylo to třeba fajn, nevím, byla to jako zkušenost, bylo to super a dalo mi to tu možnost, no dobrý, hele, tak já vlastně nemusím dělat jenom to divadlo. Mnozí z nás jako herci, a poznal jsem spoustu takových, Ježiši Kriste, co já budu dělat? Když nedostanu teďka tuhle roli, nebo nedostanu se A já jsem byl mnohokrát strašně bezradný, než jsem si uvědomil, že to je jenom o mně, abych si otevřel dveře a nebál se do nich vstoupit, i přesto, že na nich nebude napsáno herec. Tohodle jsem se, já v tom období, když jsem byla vdaná třeba, tak jsem se vlastně nebála. Přišlo mi i v mým nastavení jako velmi jako přirozený, že jsem se chtěla jako ponořit nebo poznat to, co dělal ten člověk, vlastně, s kterým jsem žila. A omezila jsem vlastně velmi hereckou aktivitu. Přirozeně? A nebo pod tlakem? Přirozeně v tom, že já na sebe tlaky nevyvíjím. Jako jsem hodně takový jako chameleon. Dokázala jsem být kdy i jako
jako přirozená. Rozhodně jsem chtěla určitě, a to je to ono, že to nedělat, udělat jako radost, i kdyby jako tomu druhému, že dokážu vlastně věci zvládnout a pomoct jako v tom, že dokážu být součástí už nějakého jako projektu, který ten dotyčný člověk, s kterým jsem vlastně žila, tak jasně buduje a vybudoval a buduje a chce ještě vybudovat jako mnohem víc. Takže jsem se zapojila a velmi naplno do být funkční, jako začala jsem se učit být veterinární sestrou, sestřičkou, být jako po ruce. A protože jsem žila na veterině, tak vlastně jsem mohla být k dispozici pořád. A vlastně chtěla jsem vlastně i k té dispozici jako být. Asi je vlastně jako přirozeně, když jako i s někým seš. Takže je to to, na co se ptáš? Ano. Jo. Je to ono. Takže si vlastně přirozeně takhle odstupovala od divadla a vrátila si se do něj na chvíli? Jo, mě mezi tím právě, protože jsem nějak jako na to netlačila a nikoho jsem neuvolávala nebo nesnažila jsem se, tak vždycky ke mně něco přišlo. Buď něco, co jsem odmítla, jako, a nebo přišlo ke mně i vlastně v té době i vlastně i moc hezký natáčení takových jako i úspěšných jako seriálů, co bylo, nebo i nějakou dobrou inscenaci, o kterých je míň jako vlastně vidět, byly míň viděny párkrát třeba v televizi. Ale tu příležitost jsem vlastně jako dostala a dostávala. Ale říkám, nebyla u mě nikdy nějaká snaha. Přesto je moc důležitý věci jako nepouštět. Já když už jsem něco točila, když už jsem cokoliv dělala nebo co dělám, tak jsem v tom vždycky naplno. Jako to zase... Když to přijala, no, když já už si se rozhodla. No, tak to vůbec. To jako jsem profík. Jako jsem profesionál. Tak jako teďko si povídáme vlastně jako spolu. Není to, že to čárku a teď by jsem šla do jiného nějakého povídání jako podcastu. Musí to být takový jako velmi vědomý. Mimochodem, teď když tě jenom řeknu, na jevišti, jo, byly okamžiky na jevišti anebo před kamerou, kdy jsem se cítila velmi jako šťastná v takovém tom přítomném okamžiku, a to je na jevišti vlastně nebo před kamerou vzácný, kdy mi nikdo nenarušoval prostor a věděla jsem, že i ten divák, nebo ta kamera, nebo režie jsou s tebou, řeknu si, ty jsi tak šikovná, nebo někdo mi řekl, ty jsi geniální, jakože dělám něco, prostě šlo to hrozně přirozeně ze mě. A proto ta spolupráce zrovna v hereckém světě a ty kolegové jsou hrozně důležitý, aby tě někdo nenarušoval, aby někdo ti neházel klacek pod nohy, protože to jsem pak i taky hodně zažila, že potřebujeme mít zázemí, vlastně dobrý. To si myslím, že se dá říct, že je všeobecně pro jakoukoliv profesi. A vlastně to uvědomění pro mě je teďka je mi skoro jedno, co budu dělat, ale není mi jedno s kým. No vůbec, to víme. Nemluvě teď, třeba dneska jsem ti zmínil, odjíždím do Ostravy a je pro mě důležitý, protože v autě budu sedět 8 hodin. S kým budu v autě? Protože 2 hodiny na jevišti zase až takový problém nebude. Ale dobře, to máme tuhle věc a chtěl bych doputovat k tomu, co máme za sebou, co mám na sobě, co máš ty, kdy vlastně si povolila tuhle cestu, kde jsi si řekla, OK, tak já vlastně tohle nechám to tak být. Aha, tady najednou něco, nebo to tam bylo? Asi bylo, jenom se to musí probudit. Teďko mluvíme asi to, co dělám já, jako hodně. A je to, co děláš teď vlastně, jako to, co je nejvíc vnímán, vlastně, nebo to, co já teď vnímám, a je hezký, že si myslím, že už tě takhle jako spoustu lidí načítá, jo, jako třeba tatérku nebo jako holku, která maluje, která se nějak jinak než herectvím vyjadřuje. Tak kdy to začalo, nebo že to člověk sobě vlastně nějak jako probudí? Šlo to vlastně postupně, vlastně jsem nic nevymýšlela. Jsou to i nějaký jako věmy zase jako z pozorování, který ke mně jako přicházejí, že i
mě nejednou vlastně i jako někdo řekl, ty jako tetuj, nebo to bylo vlastně jako báječný, nebo když jsem byla já sama vlastně jako u tatéra a nikdy jsem nechtěla být tetovaná, jako potetovaná i v rámci toho, co jsem dělala jako herectví. No právě. Ale takový první vlastně jako tetování bylo pro mě, když jsem si nechala já na svém těle, tak bylo zásadní vlastně v tom, že já jsem tak potřebovala mít určitou symboliku, tak strašně moc zaznamenaný na těle, že přesto nejel vlak. No a tam se mi otevřelo i to, že jsem se dostala tady do toho prostředí a pak někdo jako s tatérům jako řekl, že jsme si povídali, ten člověk mě jako znal, poznal, tak mi vlastně jako nabídnul jako svůj strojek nebo někdo svoji jehlu, jestli by jsem jako se já nezaznamenala jako do kůže jeho a to bylo jako ty vole, jako co s tím, nebo jako to jako se jako bojím nebo obávám a jako že to neumím. A když nám odešel tady poboušel. A tam jsem, promiň, musíme trošku navázat. Jo, protože ty si dostala do ruky strojek a měla si se někomu zaznamenat na kůži. No. To své jakoby poprvé. No a takovej ten krok největší, který vlastně u mě byl, že jsem to začala dělat, tak to je to, že víš, že máš a víš, jestli něco tak silně cítíš, že máš do toho jít, tak se nezastavit. Nějakou vášeň pro něco, neustoupit ani napít, jako dotáhnout to do konce, že to není, že člověk roztříštěný, tehle zájem, tehle, jako nebát se, jít vlastně v něčem přes sebe a vědět, že no to jsem fakt já to nemůžu opustit, já to potřebuji, je to z velké lásky k něčemu, k někomu, jako je to z velký vášně. Velký věci se rodějí z velké lásky a z velké vášně pro něco a pro někoho. Proto láska má k čemukoliv, ke komukoliv, má tak obrovskou sílu, protože v nás probudí něco, přes co pak už nejede vlak. A jde s tím všechno. Jde i s tím, že jsou nějaký nezdary, že se něco nepodaří, že někdy něco, do prdele, tak tohle to jsem jako posrala, ale dojít vpřed s uvědomění si vlastně s těma zkušenostma, v uvozovkách chybama, ale výzvama pro to něco vylepšovat a zlepšit. Takže takhle jsem já vlastně začala. Prosím tě, ty nás tady rušíš. Ale já se snažím být potichu. Pojď sem tady ke mně. Pojď sem. Může jít tady ke mně. Jo, opravdu. Musí. Tady opravdu nás tady vyrušuje, pojď se tady ukázat, to je takový figurant. Je, dobrý. A Mluvíme. To Lukáš přines tady. No tak to si miláček, to vypadá. To si miláček. To jsi dělal. Ano. Dobře, celou cestu jsem to takhle dělal. No, jasně. Jo. Hele, mám jenom poslední věc, protože se mi vzala v dobrém slova smyslu vítr z plachet tím, že si mi na to jasně odpověděla a je zbytečný se do toho šťourat. Pokud mám vášeň a pokud něco miluju, nehážu si sám klacky pod nohy. Jo, prostě to zkusím, prostě si zatím půjdu. A buď to umím, buď se to naučím, nebo mě to přirozeně jde, anebo je to jenom, hele, já jsem asi pro to udělal všechno, co jsem mohl a tak já zkusím zase jít jinam a dál, protože to je naše poznání. A chci tím jenom říct, já jsem ve stavu takovém, že tím, co ke mně teď přichází, mě neskutečně začíná bavit a přesvědčovat to, že nejde mi o to něco vybudovat, ale něco budovat. Jo, na něčem stavět něco. A to může být i to, že vás takhle jakoby poznávám, že ke mně něco přichází, že mám vedle sebe jako novou partnerku, novou ženu, která najednou mě taky přináší do života neskutečnou sílu, energii a já tady můžu sedět a říkat, ty jo, to je jízda, jo, ale nevystoupím, já se prostě svezu. Jo. Jsem tomu otevřený. Ale když vás tady takhle spolu vidím, tak se mi docela hodí a můžete mi na to odpovědět možná oba dva. A uzavřu si tím to, co jsme si říkali s těma šuplíkama. Kdo jsi?
kdybych řekla Kajra, to mám ráda, to je součást. Ale jsem Kateřina Hrchovcová. Extra obyčejná, ale prostě jsem já, jsem Kačenka, vím, že jsem moc fajn, takže moc šikovná a je moc důležitý se pochválit a vlastně vědět to. A ještě to, co jsi říkal a krásně shrnul, všechno to, co bude mít úspěch, dělejme s tím, že to milujeme a dělejme to zvláštní. Protože pak to je jediná možnost, jak to může uspět a vystřelit absolutně vysoko. A tímhletím, že spolu tady souzníme, tak všechno nabírá na veliký síle a navzájem se propojujeme i byť v té energii, už teď tady, která je z nás vlastně jako tří a ať se nám jako daří. A úplně jako vlastně milujme život a to, co děláme, svý vášně prostě. Takže držím nám moc palce. A jsem prostě fajn holka a Kateřina Hrchovcová, jsem Kajra a tím bych to uzavřela. Můžeš k tomu přispět i ty? Je to totiž ta jedna z nejtěžších otázek, kterou já si sám pokládám a velmi těžce se mi na ní odpovídá. Já teď budu teda přemoudřelej v tom, že jsem jenom jedna malinkatá část celku, která jsem přišla, vlezla si do tohohle těla, do tohohle avataru a ty přídomky, jako co mám rád a jaký mi dali jméno a co tady dělám, tak to já nejsem. A vlastně, kdybych měl opravdu jako velmi hluboce říct, tak jsem ta malá kapička a jsem každý ten přítomný okamžik. A pak ty další věci, co mě baví, proč jsem sem přišel, tak pomoct tomu celku, tomu jako dobrýmu v nás, tomu lidskému v nás, aby se nám tady všem žilo líp. A to je takhle jako velmi moudře. A pak bych mohl říkat tu druhou stránku. Jsem Martin Kačer, mám rád rohlíky, někdy si dám jako čaj a bacha, ten mám rád černý, ne zelený. Rád chodím běhat a občas si rád zajdu na film. Tak takhle. Tak vám děkuju.